Dobrý den, vítám vás. Zkusíme vyřešit písemku, která šla 5. ledna, abyste viděli, jak je to jednoduchý, nebo abyste měli ukázku třeba, jak bych to vyřešil já. Takže začínáme. Úloha první, druhá je celkem dobře honorována, tak tím bych začal. Jo, ta první úloha je za 8 bodů. Máme určit fyzikální jednotku a slovní interpretace derivace objemu podle času, objemu podle poloměru, anebo poloměru podle času. Když máme kouli, v tomto případě reprezentovanou kroupou, ta je a snižuje svůj objem. Jo, takže já si třeba tu derivaci vykopíruji, abych to měl jednodušší, tak tady kdy mám. A jdeme na to, takže derivace, na to trochu práce, protože se člověk musí přepínat mezi anglickou a českou klávesnicí, ale když tak se budeme snažit maximální míře ten kód recyklovat. Derivace v podle t vyjadřuje, no tak teď už to nemám na české klávesnici, rychlost, s jakou se mění objem kroupy nebo koule, to je jedno, kroupy v čase, v jednotkách objemu dělených jednotkou času, například milimetr, možná třeba milimetr krychlový za sekundu. Čili máme určit fyzikální jednotku a slovní interpretaci. Jo, to máme, dobrý. Teď pro tu další derivaci. Derivace objemu podle poloměru vyjadřuje rychlost, jakou se mění objem kroupy v závislosti na poloměru. Jo, tu derivaci podle poloměru máme taky vypočítat, čili když derivujeme, tady ještě s provozním tablet. Tak, chvíličku to trvalo, ale už se zpátky. Čili když derivujeme vzoreček 4 třetiny pi r na třetí podle r, tak ty 4 třetiny pi, to jsou ty konstantní násobek a derivace r na třetí je 3x r na druhou. Ty trojky se zkrátí, čili vychází 4 pi r na druhou. Takže tady ta derivace je 4 krát pi krát r na druhou. Ops. K anglickou klávesnici pi krát 4 krát r na druhou. A vyjadřuje rychlost, jakou se mění objem kroupy v závislosti na poloměru. A v jednotkách objemu dělených jednotkou poloměru. A za českou klávesnici. Například milimetr čtvereční. Tak a derivace r podle t vyjadřuje rychlost, jakou se mění poloměr kroupy v čase v jednotkách délky dělených jednotkou času, například milimetr za sekundu. A vztah mezi derivacemi tady těmato, čili derivace objemu podle času a derivace poloměru podle času je, kdyby se možná zasloužilo napsat na samostatný řádek, takže hranatý závorky, tady si nakopíruju ty derivace, derivace objemu podle času se rovná derivace objemu podle poloměru krát derivace poloměru podle času. Klasicky
ne lichoběžníkový, řetězový pravidlo. Jo? Derivace objemu podle času je derivace objemu podle poloměru, to jsme tady spočítali, krát derivace poloměru podle času. Jo? Čili tam toto, když chceme být ještě pilní, tak můžeme vlastně rovnou dosadit 4 krát pi krát r na druhou krát derivace toho poloměru podle času. A zkusím to odeslat, jestli to je v pořádku. Tady mám nějakou chybu, derivace. Tady se mě někde zatoulala. Složená závorka, takhle. Jo, chybně tam rovná se. Jasně, vidím, že ho tam nemám. A tady je nějaký problém s matematikou, jo. Já jsem tam totiž nakopíroval i ty oddělovače matematického prostředí, což tam pochopitelně nedělá dobrotu. Ještě někde to tam je zapomenutý, lomítko a závorka tady. Ještě někdo tam je zapomenutý, tak rychle lomítko, závorka, tady. A to přepnutí do lepšího stylu, to tady nemusíme psát. Ale by to snad mohlo vypadat dobře. Jo. Takže derivace objemu podle času vyjadřuje rychlost, jakou si měl objem kroupit v čase v jednotkách objemu dělených jednotkou času, například milimetr krychlový za sekundu. Derivace objemu podle poloměru je 4 pi r na druhou a vyjadřuje rychlost, jakou si mění objem kroupit v závislosti na poloměru v jednotkách. Tam chybí mezera. Objemu dělených jednotkou poloměru, například milimetr čtvereční, protože to je jako třeba milimetr krychlový lomeno milimetr. Derivace r podle t vyjadřuje rychlost, jakou se mění poloměr kroupy v čase v jednotkách délky dělených jednotkou času, například milimetr za sekundu, prima. A vztah mezi těma rychlostma, jak se mění objem a jak se mění poloměr, je podle řetězového pravidla tady k a tečka na konci věty. Jo, tak si myslím, že tohle už by si asi zasloužilo 100% hodnocení. Myslím, že jsem tam odpověděl všechno a nějaký překlepy, pokud jsem si nevšiml, tak budou asi nějaký drobnější a věřím, že by se nad nimi když tak zavřelo oko. Tak, teď máme napsat nestacionární difuzní rovnici pro jednorozměrný materiál, který neobsahuje zdroje stavové veličiny, čili nestacionární difuzní rovnice. Zase se snažím maximálně využívat ten kód, který už mám napsaný, nestacionární difuzní rovnice a tak dál, je. Tak a tady zase si překopíruju třeba to, co už je předepsaný. Takže derivace podle času rovná se, když tam nemají být zdroje, tak tu sigmu nepotřebuju kopírovat a tady potřebuju ten člen, který vyjadřuje vlastně ten difuzní člen. Je to jednorozměrný, takže tam bude jenom jeden, bude záviset na té proměnné prostorové x. A protože tam bude teda jenom jeden difuzní koeficient, tak nemusím rozlišovat pomocí indexu ve směru osy x a ve směru osy y. Takže to si myslím, že by mohlo být. Jo, poté napište i stacionární verzi. Stacionární verze této rovnice je a tam se ta derivace nahradí nulou. Budeme pokračovat v té větě a tato varianta se používá, jo, mám českou klávesnici, tato varianta se používá při studiu problému nezávislých na čase.
například po dosažení rovnovážného stavu. Tak to si myslím, že už by asi snad mohlo stačit. Odešlem to, zkontrolujem. Je stacionární neobsahující zdroje je prima, stacionární verze je. Jo, místo toho časové derivace se vezme 0 a tato varianta se používá při studiu problémů závislých na čase, například po dosažení rovnovážného stavu. Jo, teď je to odeslaný. Prima. Jo, tady máme pokusy bez omezení, takže je dobrý dávat rovnou odeslat a ne náhled, aby ta odpověď byla rovnou i uložená. Jo, a potom se to dá ještě tak modifikovat. Další už asi nebude potřeba tak tolik prostoru na stránce, tak já si zvětším písmo. A která, tady v těch dalších úlohách, kde je na výběr z možností, tak tam každý měl teda, nebo tam bylo myslím celkem nějakých 5-4 možná variant otázky, takže to neměli teda všichni stejný, to nevadí, tak já vezmu ty, co mi automat vylosoval mě. Která formulace vyjadřuje slovně pojem divergence, tak divergence udává, jak rychle v tom daném místě narůstá ten tok, myšleno rychlost, ne v čase, ale jak vlastně v tom daném místě roste intenzita. Jo? Čili divergence je pro vektorový pole, ty další dvě varianty se ani nenabízí, že by to byly pro vektorový pole, tak je jasný, že ta první varianta jo, udává nárůst toku v tom daném místě. Tak dáme odeslat a jdeme k další úloze. V rychlovarné konvici vařím vodu na čaj, z pokojové teploty mám říct, co je derivace teploty podle času, či to bude rychlost, jakou se mění teplota podle času. Je to tady někde rychlost, tady je ale průměrná rychlost. Jo? Pozor, derivace je okamžitá rychlost. Jo? Čili možná to bude vyjádřeno trošku v nějakých jiných pojmech. Derivace je vlastně změna za jednotku času. Změna teploty za minutu, změna teploty za sekundu, tak co je tady jednotkou času? Čas se měří v sekundách, jo? Čili to bude změna teploty za sekundu. Pardon, teď jsem neměl dávat další úloha, ale měl jsem dát odeslání odpovědi. No správně, prima. S integrálem stáváme tam, co rozumíme pojmem aditivní veličina. Tak to je veličina, kterou můžeme u objemu určit tak, že určíme nejdřív jednotlivé komponenty, jakou tu veličinu mají a potom to sečteme. Jo? Tady pozor, kvadratický moment i obsah jsou taky aditivní veličiny, ale jde nám taky i o to vysvětlení, jo? Co to obecně je, jo? Nejenom o příklad, ale taky obecně, co to je a tady tohle to jsou nesmysly. Jo, protože tady jsou na výběr tři možnosti, tak jenom jeden pokus, tak věřím, že to budu mít správně. Prima. Tak jsme na tím s časem, 13 minut. Tahle tady pozdní rovnice dvourozměrná, asi jo, pro jistotu. Jednorozměrná není, protože tam je derivace podle y, trojrozměrná není, protože tam chybí derivace podle z, stacionární není, protože tam je derivace podle času, izotropní není, protože tady tyhle koeficienty jsou každý jiný, jsou rozlišený indexem, že by byla prostá nebo rostoucí, to je totální nesmysl, to vlastně ani nemá s difuzní rovnicí co pohledávat. Takže v pořádku. Za jaké podmínky má ta rovnice nenulový řešení? Za jaké podmínky je nějaký nenulový vektor řešením té rovnice? Tak když mám a krát u rovná se lambda krát u, tak aby jsme to převedli na jednu stranu a mohli vytknout to U, tak tam musíme vpašovat jednotkovou matici, označím si ho třeba I, a toto, aby mělo nějaký nenulový řešení, aby nějaký nenulový vektor byl řešením, tak tady tento determinát musí být roven 0. To je vlastně ten postup, jak hledáme vlastní vektory nebo vlastní čísla, vlastní vektory hledáme nejdřív tak, že najdeme vlastní čísla a vlastní čísla najdeme tak, že vezmeme tady tento determinant a položíme roven 0. V chatě se přestalo topit, teplota klesá, teplota okolí je 13 stupňů, předpokládejme, že teplota klesá podle Newtonova zákona tepelné výměny, tedy rychlostí úměrnou rozdílu teploty chaty a teploty okolí.
máme napsat matematický model. Takže tohle z toho derivace teploty podle času je, jak rychle roste teplota. Když chci mít klesání, tak to se přepočítá znamínkem minus. A konstanta uměrnosti tam má nějaká, aby tady k nám tvrdí, že máme označit k, čili konstanta uměrnosti, je tam přímá uměrnost, to znamená k krát, nebude to k lomeno, ale k krát, čemu rozdíl teploty chaty a teploty okolí. Tak teplota chaty to je T, teplota okolí je 13, ten rozdíl je T minus 13, čili tady musí být K krát T minus 13. A to znamená, zkusíme to minus K krát T minus 13, to krát tam nemusím psát. Ups, to jsem nechtěl, to jsem značkal nějakou hloupost tady, ale potřebuji, abych ty závorky napsal mít teda anglickou klávesnici. Tak a teďkom máme k tomu ochlazování přidat ještě ohřev, který je konstantní rychlostí R. Tak tam přidáme plus R. To doufám, že to bude v pořádku, je prima. Daří se. Tady mám zadanou funkci a derivaci a mám najít lineární aproximaci. Tak já si tady otevřu další papír a funkční hodnota je přibližně, když máme psat aproximaci v jedničce, tak funkční hodnota v jedničce plus derivace v jedničce krát x minus 1. Tak. Takže funkční hodnota v jedničce to je odmocnina ze 4 krát 1 plus 32 odmocnina z 36 to je 6, jo? Čili bude ta aproximace, tady budu postupně psát, 6 plus derivace. Tady naštěstí už to mám zderivovaný tu funkci, takže tu derivaci počítat nemusím a rovnou do té derivace dosadím za x dosazuju jedničku. Ta odmocnina, ta vychází vlastně pořád stejně. Jo? Takže tady jsme tu odmocninu už počítali, to je 6, čili máme 4 lomeno 2 krát 6, jo? Čili máme 4 dvanáctiny. 4 dvanáctiny to je taky, to se dá napsat jako 1 třetina. No a potom už bude jenom x minus 1. Čili třeba 6 plus x minus 1, ať to mám na co nejméně úhozu, lomeno 3. Jo, hotovo, další úloha. Štěpení enzymu. V živé přírodě je u rostlin i u živočichů řada dějů řízena enzymy. Tyto enzymy tvoří nebo odbourávají chemickými reakcemi za přítomnosti dalších enzymů, blablabla. Jedním z řídicích procesů, tak možná rovnou teda přeskočíme to povídání a půjdeme na to, co my musíme namodelovat. Rychlost, to je derivace. S jakou se snižuje množství enzymu, tak množství enzymu, když označí, máme označený x, tak rychlost, jakou se snižuje, bude rychlost, jakou roste, se znamínkem minus, a rychlost, jakou roste, to bude derivace. No, protože tady vlastně máme předepsanou na levo tu derivaci, tak to minus musíme zahrnout na pravou stranu. A teď, jak to má být, ta rychlost, jakou se snižuje, čili rychlost, jakou se snižuje, enzymu je uměrná, to znamená konstanta uměrnosti krát, druhá mocnina té koncentrace a tím pádem i druhá mocnina množství toho enzymu. Jo, konstanta uměrnosti má být k, množství je x, druhá mocnina množství x na druhou, to znamená tam patří minus k krát x na druhou. Minus k krát x na druhou. Tak máme tam přidat syntézu konstantní rychlosti R, aby tam jenom neubývalo, tak to je stejný jak u té chaty, anebo syntézu rychlosti, která není konstantní, ale je uměrná nepřímo koncentraci. Jo, konstantní uměrnosti má být L, a když je tam nepřímá uměrnost, tak L lomeno, ta koncentrace nebo to množství. To se liší jenom násobkem podle toho, jaký je množství toho roztoku, v čem to je rozpuštěný. Jo, prima.
Tak, integrál. Integrál z konstanty je ta konstanta krát ta proměnná, je ta jednička, to tam je neškodná a to vlastně ani nemusím psát. A integrál z té na čtvrtou je té na pátou lomeno pěti. Když tam máme dosadit, nebo když máme počítat určitý integrál, tak tam dosadíme horní mez, dolní mez a odečteme v dolní mezi. Tam to jde vidět, že to je nula, čili vlastně usuzujeme nám tu horní mez, to znamená pětku, tak tady to je jednoduchý. A když potřebujeme střední hodnotu, tak se ten určitý integrál vydělí pětkou. Jo? Dalo by se to ještě trošičku učesat, třeba upravit, ale myslím si, že ať to mám co nejjednodušejc, nejrychlejc, nejpohodlněji. Jo, tak tady, která vidím, že mám nechutný štěstí, že mě vyšla na hledání vlastních čísel diagonální matice, to znamená, že ty čísla v té diagonále jsou přímo ty vlastní hodnoty a ta charakteristická nebo charakteristický polynom, tak ten máme vlastně hned. Jo, a to 8 krát 0 vlastně součin v hlavní diagonále minus součin vedlejší diagonály pro tu matici a minus lambda krát jednotková matice. Jo, matice A je tady, jednotková matice má v hlavní diagonále jedničky, když chceme vynásobit lambdou, tak hlavní diagonále jsou lambdy a když to odečteme, tak vlastně v hlavní diagonále odečítáme lambdu, z toho když počítáme determinant, tak součin v té hlavní diagonále, to mám tady, minus součin v té vedlejší diagonále. Nemusím to vlastně ani nijak dál upravovat, protože ty vlastní čísla rovnou vidím, jinak byste to museli roznásobit tady nějaký lambda na druhou a tak dál. No tak tady se mě štěstí přálo. A viděl jsem to, když jsem se díval o těch výsledků, že teda některým dalším studentům to štěstí přálo, jiní tolik štěstí neměli, tak ale když tak, kdybyste potřebovali, tak se můžete připtat. Jak se ten příklad měl řešit třeba v Teamsu. Tak a když mám tady, jo, tohle je příklad teda, který byl ve vzorové zkouškové písemce, je i v té, byl i v té ostré zkouškové písemce, tak se dá čekat, že asi bude oblíbený. Bude oblíbený a bude se vyskytovat často, ne vždycky teda pro teplotu, jo, protože ta difuzní rovnice ta se dá využít třeba i pro difuzi vody, difuzi chemických látek nebo pro napsání rovnice podzemní vody, ale víceméně něco takovéhohle čekejte na velké většině termínů, tak si to taky by byla škoda si to neprojít pořádně, tak když mám teplotu x na třetí minus x na druhou minus y minus 3, tak derivace podle x znamená, že derivujeme podle jenom toho x a to y, jak kdyby byla konstanta, jo? Čili tady mám derivaci konstanty, to bude 0. Když pak derivujeme podle y, tak tady žádný y není a tady taky ne, čili to vlastně derivuju konstanty a derivace toho je 0. Derivace y je 1, předtím je minus, čili minus 1 a zase derivace konstanty 0. No, to znamená, že tady máme 3 krát x na druhou, já to třeba napíšu, mi se to pohodlněji na počítačové klávesnici, to mocnitko píše ne jako střížka, shift 6 na anglické klávesnici, ale dvě hvězdičky na alfanumerické klávesnici, jo, ale je to to tež. A gradient to bude vlastně vektor, který je složený z těch parciálních derivací. Jo, je to tady rozdělený, zvlášť se ptám na ty parciální derivace a zvlášť na ten gradient, protože tady ten vektor je vyhodnocovaný jako celek a když by tam byla třeba nějaká chyba, mám na to 5 pokusů, tak já si třeba dovolím to teď už odeslat, když by tady byla chyba třeba jenom v jedné z těch derivací, tak by se ten celý vektor označil, že je špatně. Jo, ale tady potom byste viděli, teda, jestli jsou špatně obě ty derivace nebo jenom jedna. Tak teď máme ten
gradient vzít se znaménkem minus a vynásobit tady s touto difuzní maticí 2, 3, 3, 4. Takže ten součin bude lineární kombinace vektorů 2, 3, 3, 4, kde koeficient druhý bude jednička a ten první 2x minus 3x na druhou. No, to znamená, že tady bude 4x minus 6x na druhou plus 3, to se sčítá dobře. Když se to násobí třema, tak tam bude 6x minus 9x na druhou plus 4. Jo, tak to tam naťukejme. Takže 4x minus 6 krát x na druhou plus 3 a 6x minus 9 krát x na druhou plus 4. To k bodě 1, 1, tak to je jednoduchý, za x i za y se tam dosadí jedničky, protože 1 na druhou je 1 a násobení jedničkou je vlastně, jednička je zrovna násobení neutrální prvek, tak vlastně tam to x můžeme vždycky promazat a 4 plus 3 je 7, minus, 1, minus 6 je 1, čili to vyjde 1 a tady to vyjde 10, minus 9 taky 1, ale můžeme tam klidně napsat takhle neupravený. Ještě mám víc pokusů, tak já to zkusím odeslat. Měl jsem trošku pauzu, takže musím zadávat znova heslo, ale je to v pořádku. A, tak a závěr, máme spočítat divergenci toho toku, jo, čili divergenci toho, co jsme vypočítali tady, tak to je derivace toho prvního, té první komponenty podle x, plus derivace té druhé komponenty podle y. Y v té druhé komponentě vůbec není, takže to bude jednoduchý. Divergence bude derivace podle x z 4x minus 6x na druhou plus 3 plus derivace podle y z 6x minus 9x na druhou plus 4. Tady je to vlastně funkce jenom jedné proměnné, to y tam vůbec není, tak vlastně je to klasická derivace, čili derivace bude 4 minus 6 krát 2, to je 12, krát x na prvou plus 0. A derivace podle y tady tohoto, tam vůbec y není, čili to, jak kdybych derival konstantu, tak tam bude plus 0. No, takže ta divergence je 4 minus 12x. Když se má spočítat divergence v bodě 1, 1, tak to bude 4 minus 12 krát 1, čili pro jistotu, abych to tam nespletl v odčítání, tak tam napíšu 4 minus 12, ale mělo by to být asi minus 8. A když ta divergence je záporná, tak to vlastně znamená, že ten tok tam zesiluje zápornou rychlostí, to znamená, že ten tok tam zeslabuje. Když tam ten tok zeslabuje, tak to vlastně znamená, že z toho toku tam nějaký teplo v tom daném místě zůstává, jak kdyby v uvozovkách, ono se tam přemění na vnitřní energii a ta způsobí zvýšení teploty. Jo, čili tam teplota poroste. Jo, taky to jde vidět tady k odsud, ta divergence toho Q je minus 8, se znamínkem minus to bude plus 8 a to znamená, že derivace teploty podle času bude kladná. Tady tyhle ty konstanty materiálové jsou taky kladný. Tak máme ještě tři pokusy, ale věřím, že to bude teda už všechno. Prima, jo, takže vlastně čekám na opravení těch prvních dvou úloh a ty ostatní úlohy mám splněný a v té úloze číslo 14, tak tam je, k čemu mám natočit ten slovní komentář. Děkuju a držím palce.